červenostrakatého skotu. Z toho v současné době máme zhruba 1000 dojnic a denní dodávku do mlékárny 22 000 litrů. Dojnice máme ustájeny bezpelivově, zhruba 900 kusů, z toho 350 kusů je na vroštové stáji a část máme ještě jednu stáji 96, kde jsou ustájeny zvířata, která jsou nepřizpůsobivá pro ty kruhové dojírny a pro to bezpelivové ustájení. Mléko dodáváme mlékařskému a hospodářskému družstvu Jih, prostřednictvím kterého odchází do Madety České Budějovice. Cena naše za září byla někde na úrovni 9,44 Kč. Jsem zemědělec a zemědělcem zůstanu, bych tedy v této době nebo v tomto období vykonával funkci náměstka ministra zemědělství pro otázku komodit a pro výzkum, vědu a poradenství a pro potravinářskou výrobu. Já jsem do konce ledna letošního roku šéfoval zemědělskému podniku o výměře zhruba 13 hektarů zemědělské půdy ve východní části republiky na Valašsku a ty výsledky, kterých dosahujeme, taky nejsou špatné, ale chodit se určitě nebudu. Proč jsem taky dneska přijel? Myslím si, že je potřeba podpořit práci a činnosti, které tady dneska budeme diskutovat. Já jsem velmi rád za to, že dneska uslyšíme výsledky 30-leté spolupráce mezi Výzkumným ústavem živočišné výroby u Hřídněvsi a zdejším zemědělským podnikem. Myslím si, že to je ukázka toho, jak by měla do budoucna vypadat praxe spolupráce zemědělské veřejnosti a výzkumných institucí. První měsíc nebo minimálně 3 týdny života těch vlád, to tele nemůže strávit rostlinnou bílkovinu. To potřebuje pouze mléčnou bílkovinu. A podívejte se tak, jak se činí tady, když se podíváte na ten pytel s tou mléčnou krmnou směsí, jestli to tomu odpovídá, jestli tam je jenom bílkovina, a to poznáte podle toho, mléčná, a to poznáte podle toho, jaká je tam vláknina. Kráva nedojí mléko s vlákninou. V žádném případě. Kráva dojí mléko bez vlákniny a tu vlákninu tam přidá ten výrobce té mléčné krmné směsi. A jestliže zjistím na tom pytli, že je tam 1,2% rostlinné vlákniny, to znamená, je to namíšené, naředěné rostlinným proteinem. Ať už je to řepková, ať už je to sojová mouka, nebo pšeničná mouka, nebo jakýkoliv jiná náhražka. To udeletí ve stáří do třech, někdy do jednoho měsíce, to nepatří, protože tuto bílkovinu nestráví. Vzhledem k tomu, že vlastně při podpisech krav je vysoká variabilita, tak, která je charakterizována variačním koeficientem na 60%, což znamená, že je tam vyšší variabilita, tak samozřejmě tam existují určité možnosti pro chovatele, že ty odpisy se dají snížit. Určitá optimalizace v podstatě, aby to bylo efektivnější. Tady vidíme analýzu příště vyřazení do jiného skotu. To souvisí trochu s těmi odpisy graf, jak jsem říkal na předchozího slajdu. A vlastně vidíme tady, že nejčastější příčinou vyřazení u dojeného skotu, ať už jsou to jalovice nebo dojnice, jsou poruchy plodnosti. Ty poruchy plodnosti, nebo vlastně ta plodnost je nízce dědivá vlastnost, to znamená, že se na ní dá velice obtížně šlechtit. Heritabilita se pohybuje mezi 0,01 až 0,02. To znamená, že zase zejména chovatelé mohou působit tím svým managementem chovu dojnic, ale odchovu jalovic na snížení vlastně tohoto důvodu vyřazení. Tak. Tady vidíme kategorii užitkovosti krav podle plemen, u holštinského, tak u českého strakatého skotu. Vždycky vlastně ta žlutá linie představuje takovou hranici, kde už začíná ta vyšší užitkovost u obou plemen. A když to trošičku sumarizujeme, tak vlastně procento dojnic, které vlastně nedosahuje těch 9 000, je 26% u holštinského skotu a u českého strakatého je to asi 39%. To znamená, že nadpoloviční většina má tu vyšší užitkovost.
Tak, tady již vidíme graf, kde vlastně, který nám vyjadřuje náklady na litr mléka a na krmídadlo. Potom jsme zjistili trošičku vyšší zabřezávání po všech inseminacích. U holštinského sodu jsme zjistili trošičku nižší průměrný výpřitelný motelní a také jsme zjistili vyšší počet plemenské krav, ať už narozených nebo odchovaných. V našem týmu je inženýr Kudrna a docent Ilek, kteří v podstatě, pokud teda bude schválen, tak budou na tom spolupracovat. V čem já vidím budoucnost konzervace krmé? Asi nejvíc by to bylo ve větší pečlivosti práce a využívání současných znalostí a zkušeností. Není to teda v našem výzkumu, ale spíše v tom, jakým způsobem zemědělci budou pracovat. A dále je to zvyšování poznatků zaměřených na výzkum, který něco dá praxi. Protože dělat výzkum pro výzkum není to až tak důležité, když se to občas stává, abychom získali nějaký impaktovaný publikace a podobně. Já teda dávám přednost tomu, aby to prostě bylo využitelné v praxi, to, co zkoumáme.